Čau čau, tady Andy a vítám vás u druhé části v podstatě Far Cry 3. Rozdělil jsem to takhle, protože v té první části, respektive v tom úvodním videu, je písnička Paper Planes. A já nevím, jestli mi to YouTube neoznačí, že je tam použit prostě písnička, že jo. Takže pokračujeme u té druhé části, kdy už písnička není a kdy už se dostáváme do části, kde už konečně můžu tak něco udělat. Protože jsou tady všude strašně moc těch videí. To mě štěje, že je tady spousta ukázek a videí, které se prostě nedají přeskočit. Ale tak, to bylo samozřejmě i ve Far Cry 2. Namlaď mu udělali pořádně, tak, uteče. Je to v češtině, mám všechny nápisy, respektive, prostě, co je písemně, mám česky a mluvený je to anglicky. Já myslím, že tady není nic složitýho, co by si nikdo nedokázal přeložit. No vlastně. Takže my teďka musíme následovat našeho bratra, který mě z nepochopitelného důvodu to na on se snaží dostat z toho tábora, kde nás zajali. Úplně jsem ten jako příběh jsem jako pochopil, když teda jenom vlastně nevím, proč nás chytili, no asi jsme jim prostě něco no jasně C-čko, teď jsem se skrčil. Takže teďka je tady vlastně taková ta počáteční výuková mise. Kdy vlastně musíme dělat přesně to, co oni nám tady budou kecat. Jinak, když něco pokazíme teďka, to si můžeme dělat celý od začátku. Samozřejmě, ano, tohle je vysvětlení, nebudem stiskávat escape. Neboj, jsem furt skrčenej. Jinak ten stealth je tady naprosto luxusní, ale jak vidíte, tohle co si myslím, že už je trošku přehnaný, prostě když takhle ty psi po nás jdou, tak myslím, že by nás určitě viděli, stejně jako tady ten magorský magor, co tady. Fuj. Tak. Ještě myslím, že ani běhat nemůžu, no to víte, že jo? Ten si vzal kudlu, super. Ečko. Tak. Vezmeme si naše věci. Filip, co tam bylo napsáno? Mapu samozřejmě, bez tý bychom se neobešli. Yes. Potichoučku, aby jsme tady nezbudili strážnýho. Tak. Pojď. No jasně. Yes. Let's move. Okay. Okay. Who's that? Oh, dobrý. To bylo. Oh, shit. Oh god. I can't do this, Grant. Jay, look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay? Okay. I'm sorry. My jsme takový nějaký srap asi, to jsem pochopil, ale vzhledem k tomu, že pak budeme mít spoustu zbraní a střílet spoustu nepřátel, tak si asi zvykneme. Pust mě tam. Oh. Jo, on tam popravuje. Op, lest. Tady myslím, že by nás taky už jako normálně asi objevili. Oh. A tohle... To už je opravdu masakr. Oni se prostě čunějí, ale nevidí nás. Yes. Op. Plakáme strážný. Right. Ještě jeden radši. Yes. Okay. Postupujeme dále. Myslím, že jsem teďka stichal, teďka je opravdu taková
furt ještě na půl skript, takže tady jde o to se spíš dívat. Jak ví přesně kudy jít, jako kdyby už tady někdy byl, ty jo. Brácho, ty máš asi prostě v drogách. Tady procházíme vlastně těsně pod tím popravištěm. A teď uvidíte, co se stane. No jasný, brácho, samozřejmě. Yep. Oh. Pojď kam, pojď. No, stay with me, Grant. Please, don't die. Hold on, Grant, hold on. Tak prý nic. A teď. Utíkej, Forreste, utíkej! A my utíkáme. To je tak známá česká hláška, že když to slyším od prostě Američanů, tak si skoro říkám, že je to jako divný takový už. No, dělej, utíkej! Na tebe trochu střílej, no, to přežiješ. Absolutně nechápu, proč mají stoplivky. Trošku svezem. Dělej, dělej, musíme utíct, šup! To muselo bolet. A dosažen další kontrolní bod. Vstávej a běž! Dělej! Čekaj! Tohle zvládneš, v pohodě. Není to cestu džunglí. Běžíme! Jak vidíte, tady vlevo nahoře vždycky jsou jakoby ty aktuální úkoly. To se mu úplně nepovedlo. Schotil jsem trochu dřív. Sakra, fail! Vysvětluju, co dělají. Jo, tady s tím si hodně taky pohráli, tady to je... Ty nápisy úplně... Není to úplně takový jako extra, ale má to ten... Dělá to takový dobrý dojem, prostě no. Já bych to nějak chtěl vysvětlit, nevím. Okej. Okay. Já když jsem tady hrál poprvé, tak se mi tady všechno podařilo na první pokus. A teď už to tady pokazím natáčení, samozřejmě. Hop. Vstávej! Střílej do tebe! Dělej, běž, běž! Tak přidej, ne? Ja. Heal systém, nebo healing systém je tady hodně dobrý, stejně dobrý jako v Far Cry 2. Ještě takovej dokonalejší, ale zdálo se mi, co jsem tak koukal, že jich tady docela málo, jako. Je tady, no uvidíte, kolik jich tady. Třeba objevím ještě nějaký nový, který jsem neviděl. Ale já jsem zatím viděl jenom tady to obvázání tý ruky, myslím, že vyndání kulky, jenom zlomený palec a zlomená ruka, že se mi nezdal, že by tady toho moc bylo. Dělej! Zase tady máme takovou tu chvíli, kdy si rozbijeme klávesnici. Hop! Tak, ježiš, neřekni shit a pojď! Wow! Je tady opravdu hodně takových těch skriptů, kdy prostě nemůžete vlastně nic dělat, nedá se to přeskočit. Zrovna tady ten nebyl úplně špatný, ale to tam některý byl opravdu otravný, až tady ze začátku teda. Ne. Hop. A pojďme hop. A jsme v vodě. Ubisoft uvádí. Teď tam přijde ten nápis. Čup. Prostě říkám, no, neříkej. Teď mě zachrání. Fuck right. No, okay. Dál,
Tak. Právě jsme se dostali přes část, ve který bylo nejvíc videí, ale teďka ještě v začátku bude rozhovor tady s tím, který mě zachránil, a pak už konečně se půjdeme trošičku proběhnout džunglí. Ukradneme nějaký to auto a uvidíte, co tady je. Ty, který Far Cry 3 hráli, tak se můžou koukat na to, jak já to failím, a ty, kteří ji nehráli, tak si ji buď jděte zahrát, a nebo se na mě koukejte, a já to budu vysvětlovat tak, že prostě to pochopí všichni, že jo, když i ty, kteří to nehráli, takže když tak ty, kteří to hráli, tak mi nepište, jakože my to víme a tak. No, tak mi udělal tetování. To je jedna z věcí, které tady jsou. Tetování prostě vám dávají speciální schopnosti. To mi přijde takový až moc fantasmagoristický, ale tak dobře. Hezký nůž. I am Dennis. Jason. Takže dostali jsme naší první zbraň. Nůž. No vlastně je to první zbraň. No tak mi vysvětluje, co to vlastně je. Pojď. Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and four other friends. Come with me. So you'll help me? No, you can only help yourself. I am going to free you. Tak šup. Přesně takovýhle rozhovory už pro mě trochu mi přijde opravdu zbytečný, by mohl jít přeskočit. Ale... Tak dobře, no. Delamat, Tengahari. I have Jess and Brody with me. The man who escaped fast. Dobrý, on tam něco povídá a vůbec nikoho to nezajímá. Až teď. This is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news. So, these are your people? The island calls to the strongest. They call to me. The island dwellers, the Rakiat, accepted. And I became a member of their tribe. To jsem nedělal já. They are something, aren't they? Beautiful, most definitely. I could have anyone I choose, but my will is set on one woman. A zase je to první Far Cry, ve kterém jsou holky. Skoro. Cash for weapons. Respektive víc holek. You want to save your brother, right? I've never shot anyone before. To je dobrý borec, mi se všim pomůže. OK. What would you like? Ale, what would you like? Tak koupíme si naši první zbraň. Ano. Jak vidíte, máme tady 4 sloty na zbraně, ale 3 ještě máme zamčený. To vám hned vysvětlím. Už nemám žádný prachy, co? Taky zpět. Munice. Jo, ano, vlastně žádný peníze. Samozřejmě, říkaj. Tak. Jo. Power comes from the jungle. From the island. No je vysvětlení. Tak se na ně kouknem. Blablabla, vy si to ještě stopněte, koho to zajímá. Já už to vím. Ježiš, tady snad nikdo neumí sprintovat. Jo, já teď taky nemůžu sprintovat, no ale furt jdu rychlejc než on. Město Amanaki, samozřejmě. Jsme vlastně v takovém jakoby... míru milovném městě, ve kterém se zase jakoby nesmí střílet. Až tady. Takhle tady je ta hranice, kde vám to automaticky schová zbraň.
Nebudeme plýtvat náboje na nějaký terče. Protože střílet umíme. No tak pojď! Ten jsi seš pomalej. Taky tady přibylo zaměřování. To ve Far Cry 2 nebylo. Ve Far Cry 1 myslím, že... Jo. U některých zbraní, ne u všech. Míření střelba, no, tak to by nikoho nenapadlo. OK. No co teď? Jo, už máme jít. Už můžeme běhat. Tak pojď ke mně náboje. Lednička. Tak. A teď tady přichází první věc, která je převzatá z Assassin's Creed. Nebo respektive je to tomu hodně podobný. A to je to, že když se podíváme na mapu. Nepodíváme. OK. Tak prostě, až se na ní budu moc podívat, tak uvidíte, že máme odemčený vlastně jenom kousíček té mapy. A musíme nacházet tady ty věže vysílací, který spustíme a odemkne se nám vlastně další kousek mapy. Nemůžu furt mapu. Škoda. Jo, jsou tady už zvířata. Hadi. Cípni. Je tady spousta druhů zvířat. A nemyslete si, že ty zvířata jsou tady jen tak pro nic za nic. Ty zvířata mají taky využití. To za chvilku taky uvidíte. To nebudu říkat, abych nepředbíhal. Hop. Co se mi líbí, je, že už je tady konečně používání žebříku bez, jakoby bez Ečka. Takže vlastně jenom jdete rovně a... Ah, vylezete po žebříku. Co se mi zdálo trošku otravný a neříkal jsem to jenom já, je, že teďka nestačí jenom držet Ečko, nestačí zmáčknout Ečko, tedy použít, ale musí to držet, ale tak není to jako věc, která by se nedala přežít samozřejmě. Není to žádná katastrofa, jinak myslím si, že grafika a celkový zpracování to docela vyvažuje. Vidíte zase skript? Vypadni desko, tohle a... A teď je tady ta krásná ukázka. Tady to je hodně dobře udělané, tohle se mi opravdu líbí. Úkol splněn, vysílací věž aktivována. Tak, už můžeme dát mapu? Nemůžem. Proč nemůžu dát mapu? Oh, ale bože. Hop. Tak to se mi úplně nepovedlo. OK. Mám zlomený prst. Tak. Promluvte s Denisem. To je vždycky taková zdlouhavá cesta. Jak na vysílací věž tak pak zní. Aspoň mi to dělá problém docela. Počkej, hop. Je potom, že... Dolů se mu prostě nechce. To už jsme mohli skočit, ale... Tak, dobrý. Není tady nahoru bedna? To víte, že je tady bedna. Vlastně, když se otevřeme tohle listo, tak tady máme... batoh na kořist, který je teďka takhle malinký a tady vlastně do něj si sbíráme tady ty různý kraviny. Tady máte vždycky doporučené použití, tady je prodat. Opravdu tady ty věci k ničemu nejsou, ty nacházíme snad opravdu jenom k tomu, aby jsme je prodali. A vracíme se za Denisem. My jsme mu podali hlášení o úspěšné misi. Wow, wow, wow. Jo, dobrý, tady to sjedu. Tady ten kámen je takový... No, není to úplně ještě jako dobrý, ale tak. Přece jenom... Změna nastala. Tohle byl dobrý. Takový rychlý přesun. Show me a map. Jo, show me a map. Konečně. Mko. Takže vidíte, vysílací věž aktivována. A ta mapa je prostě velká, tady máte vždycky takhle ukázaný ty vysílací věže. No jasně, a ještě se s těma aktivování z těch věží se vám podemknou nový zbraně v obchodech. It is the natural order of things. Jo, tady si uděláme ten bot. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Už jsem udělal. Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and plants can be used to create potent medicines that heal you, enhance your senses and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle. Tak. Teď tady ukradneme jedno auto. Budeme zabít pár zvířat. Hned se dozvíte proč. Nové vysvětlení. Řízení. Tak, já myslím, že řízení zvládám v pohodě. Je tady úplně upravený řízení než v ostatních Far Cry. Už je tady proklus kol a opravdu vidíte, že když zatočím, tak to chvilku trvá. Je to prostě, je to realističtější. No. I když teda zase zvuky všech aut, které připomínají spíš závodní auto, to je trošku takový divný. Ale tak. Já už tak jako vyčítám chyby, přitom ta Far Cry 3 teda musím uznat, že ze začátku se mi vůbec nelíbila. A nakonec jsem si říkal, že vlastně je to docela fajn. Pak jsem to začal parit víc a víc. Ale jako nedohrál jsem to, takže to dohrajeme až spolu. Hej, ty už nechceš sebrat, tak nic. Takže tady jedno prase a my potřebujeme dvě. Nevadí. Yes. Tak. Stáhneme kůži zvíře. Zvíře z kůže. Tak. Tohle je první EPG prvek. Respektive jeden z mnoha. No a teď tady budeme půl hodiny běhat jak blbci a hledat druhý prase. Tohle to třeba ještě je takový nevychytaný, že vlastně na té mapě máte takhle ty zvířata a ve chvíli, kdy vy tam dorazíte, tak prostě musíte tady běhat dokola třeba, ne, 10 minut a čekat, než se vám ty zvířata prostě spawnou, nebo než je najdete. Tady víte, že ještě potřebujeme červený list, to je tohle. Třebujeme ještě zelený list a modrý list, hele, tamhle je prase. Takže ještě jedno potřebujeme zabít. Napaď. OK. Nejlepší na zvířata pak je prostě brokovnice, to dáte na jednu ránu, maximálně na dvě, s tou pistolkou je to takový. Čekej, tady je někde ten zelený list teďka. Ne, to je červený. Je to na mapě. Pojď. Jeden zelený list. Tady je druhý. Ještě modrý list, ten je ve vodě, co si tak pamatuju. Já jsem tady z začátku úplně prostě 20 minut lítal dokola a furt jako, a kde je ten list? A to jako, to si snad děláte srandu. Nakonec jsem se musel kouknout na YouTube a zjistil jsem, že ty listy jsou na mapě. A tak mistr, i mistr tesař se někdy utne. Já neříkám, že jsem mistr ve hrách, počkej. Kde seš? Jo, tady. Tak, modrý list. Máme všechno, co jsme potřebovali. Tak. Jo, teď to ještě nemůžeme udělat, mám taky pocit, že jo. Jo, rychle cestovat. Že tady je tohle tlačítko rychlé cestování, kdy se rychle přesuneme na nějakou pozici. V tomto případě do města Vanaky. Kde nám Denis dá další dobrou radu. A my už si myslím, že můžeme tady vybrat nějakou zbraň. Jo, máme. Tak ne. Tak ne. Kam to máme jít? Jo. Nové vysvětlení. A ježiš, já ti kašlu na vysvětlení. Jsme chytí a všechno známe. Hop. Další skript. Dennis, we've got the plants and animals. Good. Then bend nature to your will. I will teach you. Tak, teď tady máme tu výrobu. Takže už asi chápete, k čemu máme ty všechny rostliny a tak. Vyrobit. Vyrobit. Ještě si uděláme batoh na kořist, jednoduchý batoh.
Use the skins of the animals you killed to enlarge. Crafting. Mě z toho nepustí zase teďka, že jo? Prostě musíme si postupně vyrábět vlastně tady ty věci, které tady ještě nejsou otevřený, protože on tady zase se mu kecá a nepustí mě z toho. Prostě není to tak, že lékárničky najdete kdykoliv na jakýkoliv stanovišti. Musíte si prostě najít ten list. OK, zobrazit tetování. A tady ty tetování vám vlastně dávají ty speciální schopnosti, no. Jasně. Naučit se tuto dovednost. Počkat, co je to dnes? Likvidace. Těch osobě ten nepřítel zezadu. Tak si to dáme. Yes. Proč to jenom zrušit? Jasně. A poslední je tady tohle. To nepotřebujeme. Ne! Zobrazitizování. Zpět. Musím vybrat jednu... Vyberem si tohle třeba. Yes. Jo, to jsem nechtěl. Víte, a máme další tetování. A on už má těch schopností tolik, že už se mu to pomohlo, ty ruce ani nevejde. Nasedneme si do autíčka. Hop. Jenom teda ještě ukážu tady. Jasně. Když si dáme teda batoh na kořist, tak vidíte, že už je mnohem větší. A tak vlastně postupně zabijíme ty zvířata a... Výroba. Zabijíme ty zvířata a vidíte, tady na to už potřebujeme tapíří kůže. Tam budou potom sumky na náboje a ty další sloty. Na zbraně. Oh, fail. Jsi neměl v ruce zbraň. Nevadí. A tím se nám pak budou odemikovat další ty sloty na zbraně. Jasný. Teďka uděláme ještě jednu tady tu misi a už se pro dnešek rozloučíme. To už je taková krátká, jenom tady postřílíme pár chlapů a v pohodě. Rakiat warriors, the true Rakiat, who live at the heart of the island. The Tatao will help them to trust you. Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends. Tady můžete vidět jednu grafickou chybu, jak se tamhle hejbe ten tém. Vidíte? Trošku ve vzduchu, ale tak. Zase říkám chybu. No, kdyby se toho třeba někdo nevšimnul, tak to jen tak říkám. Okej, okay. No, dobrý, zastav už. Mě nenapadlo. Tak, když dám tady to, tohle z toho, tak se nám pak budu odemykat tady ty další sloty na ty zbraně. Musím si náboje. Jasný. Na vysvětlení, zlikvidujte všechny piráty na stanovišti. Samozřejmě. Vyberem si nějakou první oběť. Třeba tuhle. OK. A tak, pojďte mi pomoct, už ne, tyjo. Vysoko jako takhle dělat docela blbě, ne? Tyba, ty ho nevidíš nebo co, pane bože? Kde seš? Já můžu to byl zabit. Jak to? No co? Tak byl zabitý. To má přece může být úplně jedno. Jak se říká, když chcete někomu něco ukázat, tak se to co? Nepodaří. A stejně je to i s nahráváním. Předtím mi to vyšlo. Počkej, kolik mám nábojů? Pojď sem, tak ne. Výběr zbraně. Jasný. Lisa, I'm coming. Yes.
Pojď. Proč se nemůžeš hnout? Šup. Yes. Teď už se vás dám. Tady doufám, že mi nikoho nezabijou. Jo. Hotovo! Vyčištěno. Víte? Styčal se naše bajka. Huhuhu. Úspěch. Uděleno 500 XP. OK. Takže to už se necháme na příště. Teď myslím, že to půjde super. Myslím, že to snad půjde uložit. Nevím, jestli je dostupná. Tak to on se mě přesně štve. Někdy to jde uložit a někdy to nejde. Takže se ještě býváme na tohle. No, a tady nikdo. She escaped. Jason, you are worthy of the Tato. Worthy to walk the path of the warrior. We found one of your friends at the colonist's house. Dr. Earnhardt to the west. But do not worry. Is he safe there? The doctor will be waiting for you. To the west? Did he tell you which friend? No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. My boy, me neither. The tribe is very impressed with you. Tak. Samozřejmě. To nechceme, chceme vzít. Jo. To je tady notebook. Bezpečně kartu. A se s váma loučím a těším se na příští let's play z jakékoliv jiné hry, a nebo z této. Takže čau čau.